Dneska bych chtěl představit trošku atypickou pranajámu, a to je Ujjayi pranajáma. Ujjayi pranajáma jako vítězný dech. Tato pranajáma je atypická, protože se většinou nedělá samotná, ale dělá se jako součást nějaké techniky nebo praxe a nejčastěji hlavně Ashtanga yogi. To je ta pranajáma, nebo ten způsob dechu, vlastně vydává zvuk jako nějakého moře, když jste vlastně někde na pobřeží a jenom posloucháte ty vlnky, jak to šumí. Tak asi podobný zvuk byste měli vydávat při tady té pranajámě. Ten efekt by měl být hlavně uklidňující, ale zároveň i zahřívající. A vlastně vy, když třeba děláte tu Ashtanga jogu, tak to začnete hned cítit, jak se to tělo zahřívá, a zároveň se pak i začíná čistit tím, jak si začínáte víc potit. Jak vlastně vytvořit tady ten zvuk, nebo tady ten dech, když to vlastně jste ještě nikdy neskusili? Asi nejjednodušší způsob je, že si představíte, jako kdybyste chtěli zamlžit zrcátko a potom ho vyčistit, vyleštit. Tak si před pusu, zkusíme teď pusou místo nosem, před pusu si dejte jenom ruku a zkoušejte na ní dýchat stejně, jako kdybyste chtěli zamlžit to zrcátko, nebo třeba ten objektiv, který potom chcete rozleštit. Vydáváte vlastně zvuk asi nějaký aha, nebo ha, ha. Teď další věc, vlastně u toho dechu se snažíte ten stejný zvuk, který vydáváte při tom výdechu, tak stejný zvuk vydáváte i při tom nádechu. Takže zkuste teď se nadechovat a vlastně vydávat pořád ten stejný nebo podobný zvuk. U tohohle dechu by měl být nádech stejně dlouhý jako výdech. A to pak využíváte vlastně u té jógy, kde děláte různé přechody, vinyasy, kde přecházíte z pozice do pozice, ale ten dech by měl být pořád stejný a tím pádem každá ta pozice by vám měla trvat stejně dlouho. A vy pak synchronizujete ten nádech a výdech s přechodem z té jedné pozice do té druhé pozice. My si teď ale zkusíme jenom na chvíli se takhle posadit a jenom lehce dýchat, aby jsme vlastně byli připraveni a aby jsme věděli, jak vlastně na tady ten Ujjayi dech. Pohodlně si usaďte, zavřete oči, ruce si zase položte na kolena, tak jak vám to bude vyhovovat. A teď už pojďme dýchat jenom nosem, ne tou pusou. A zkuste pořád přes ten hrtán, takhle, kdybyste tam měli tu ruku, tak abyste cítili nějaké to tření. A potom vlastně vydávali ten zvuk toho uklidňujícího moře.